Takhle, my k tomu nemůžeme přistupovat tak, že si ty částky budeme cucat z prstu. To by byl populismus, opozice by přišla vždycky, by řekla dvakrát větší částku, to by takhle nefungovalo. My musíme se podívat na to, jaké má stát příjmy navíc v důsledku toho, že jsou drahé ceny energií, protože máme navíc peníze od ČEZu, na dividendách máme navíc peníze na cenách povolenek, máme navíc peníze na výběru DPH a současně bychom se měli zaměřit na to, kde můžeme vzít další zdroje peněz. Protože skutečně si chceme těm lidem pomoct a bude to potřeba. My jsme to počítali, že domácnosti si připlatí v důsledku drahých cen energií, potravin a tak dále 20, 30, 50 tisíc korun. Navíc Čili byste šli nějakými, nějakými bonusy, tak nějakými příspěvky. získat ty peníze navíc, aby to nebylo na úkor, aby to nebylo zadlužování. Takže, když se podíváme, kdo profituje na současné energetické krizi. Uhlobaroni kteří dostali třeba elektrárnu od Česu, která jim je prodala, byla určená k tomu, že se brzo zavře, teď se to prodloužilo. Oni vydělávají obrovské peníze, miliardy korun navíc a vydělávají naprosto rekordní částky. Tam je prostor pro to, abychom získali peníze, které můžeme dát lidem.